Ahoj přátelé, právě se nacházíme na náměstí Bratří Synků. Vítejte u dalšího dílu Generace Y. Sem by za malou chvilku měla přijít Marie Doležalová, další host našeho pořadu. Takže počkáme na ní. Takže po krátkém telefonickém rozhovoru jsme se dozvěděli, že Maruška Doležalová na nás čeká přesně tady v té pizzerii. Takže není nic jednoduššího, než prostě jít za ní. Já se jmenuji Marie Doležalová. Kde se teda nacházíme právě teď? Jsme kousek od divadla Na Fidlovačce, kde teďka jsem v souboru, takže já jsem potom spěchám za hodinu. Máme vlastně dneska shodou okolností výročí 15 let divadla Na Fidlovačce. Takže dneska hrajeme slavnostně inscenaci Babička, a takže jsem vás pozvala sem a potom půjdu hrát na Fidlovačku. Jaký jsi měla vize, když jsi byla malá? Co jsi chtěla být za povolání? Mně vždycky ta otázka přišla taková nesmyslná ve škole, třeba když se nás ptali v první, druhý třídě, co chceme být, tak já jsem jako nevěděla, co se tím myslí. No právě, to je v první, druhý třídě a pak až v generaci Y. Přesně tak, no. Mm-hmm. Takže v té druhé třídě jsem se koukla, co psala moje spolusedící, ta napsala chovatelkou koní, tak jsem napsala taky chovatelkou koní. A já nevím, pak jsem chtěla být astrologka, protože jsem si přečetla v knize horoskopů, že vodnáři jsou dobrý astrologové. Ale jako nějak, já jsem si to nějak jako neplánovala, no. A vlastně to herectví mě začalo bavit až asi v těch 12-13 letech, kdy jsem začala chodit na dramaťák. Ale taky to nebylo nějak jako cílený, prostě mě to tam bavilo, tak jsem tam chodila. Pak mě učitelka řekla, že vlastně mi to docela jde. A řekla mi, ať zkusím na konzervatoř, tak jsem šla na konzervatoř, jo, že jsem nikdy neměla jako... A bylo to a klaplo to? Na podruhý. Na poprvý mě nechtěli, no, tam mě vyrazili z prvního kola. Jak to? Jak se to takhle stane? No já nevím, já jsem měla takovou paní učitelku, která byla teda na ten dramaťák úplně skvělá a hráli jsme s ní scénky a všechno, ale pak mě připravovala na tu konzervatoř, takže mě vlastně předehrála, jak bych to měla zahrát, a já jsem to po ní zopakovala. A zopakovala jsem to u těch zkoušek a nějakým způsobem jsem jim nepřišla nějak osobitá a v těch 200 lidech se mi jako nezaujmula. No a pak jsem se dostala na konkurs panu Krejčíkovi, úžasný pan režisér, který prostě byl známý tím, že na všechny hrozně řval a byl drsnej, tak si mě pozval na konkurs a totálně mě seřval. To bylo poprvé, kdy jsem slyšela nějakou kritiku naplno, že mi řekl... Jsi no, špatná, jo? Nebo... No, něco takového. Řekl mi, slečno, teda jako to teda nevím, co mi tady předvádíte, jestli jste to předvedla na konzervatoři, jak se nedivím, že vás nevzali. Tak já jsem se mu tam rozbrečila a on se na mě podíval a řekl mi, no, ale když vidím, že brečíte, takže asi jste citlivá, takže byste možná mohla být herečka, tak zkuste to ještě jednou, ty přijímačky. A fakt jako na jeho popud jsem se rozhodla to ještě jednou zkusit a tentokrát mě učila jiná učitelka, Iveta Kornová, a ta už ze mě jako ždímala emoce a říkala mi, ty prostě musíš do toho dát všechno, no a na podruhý už to vyšlo. Většina mých diváků tě asi bude znát z comebacku, kde si hrála Sašu Bůčkovou, je správně to jméno? Ano. A právě všichni jako tě mají zainteresovanou takovou naivní a milou a umíš taky být drsná a zlá a nekompromisní. No to je právě ten problém, protože mě právě jdou ty role těch naivních a hodných. Mm-hmm. A teďka ten comeback přece jenom už je to 3 roky, co jsme přestali točit. A teď jsem třeba v divadle na té Fidlovačce právě, nebo i dostávám jiný role. A jako umím to, ale není mi to úplně přirozený. Jakože prostě, když to po mně někdo chce, tak vždycky je to pro mě vlastně jako protiúkol. No. Takže kdybych tam ti teď řekl, zmlaď mě tady, tak dokázala bys to? No, tak bych to asi nedokázala, ale jako když bych se na to chvíli připravovala, třeba bych si představila, proč bych si měla zmlátit, tak asi nakonec jo, no. Ty vlastně si hrála tu Sašu a spoustu lidí tě má právě zainteresovaný v té jedné roli, i když si hrála jako x dalších věcí. Co si o tom myslíš, jakoby? Že tě všichni prostě berou jako tu Sašu a ne jako, já nevím, co si všechno ještě hrála? Mně to není zase tak nepříjemný, protože tím, že ten comeback je docela oblíbený a jako lidi mají celý ten comeback i tu postavu Saši rádi, tak mě to jako na mě vždycky hrozně hezky reagujou. Jako. Když jsem třeba hrála v Ordinaci v Růžové zahradě Sašu Jurigovou, což byla zlodějka, tak jsem zažila párkrát, že mě třeba potkali v metru a na mě tak jako vrať ten foťák a byli na mě hrozně drsní, tak já jsem se vždycky vyděsila. A když mě mají zafixovanou jako Sašu, tak je to je Saša, super. Já jsem samozřejmě ráda, že
že ty další role nějakým způsobem jsou a doufám, že jako nebudu už napořád zafixovaná jako Saša, ale jako zase ta role mi pomohla, no, takže jsem za to vděčná. Já rád bych nejen koukat, ale i dotýkat. Jak to myslí? Sašo, neboj, určitě to bude i něco lepšího. No hele, třeba tamhle. Ona tak hezká, až já hned brečet, vidíš? No a ono brečet má ve vietnamštině víc významu. Já za brečet čtyřikrát za sebou. Tak to ti hned vysvětlím. Ne, mně moc líbí tvůj vodní hlodavec. Asi jsem jim fakt sympatická. Tobě je teď, ono je to teda neslušný jako ptát se na věk samozřejmě, ale je ti teda podle všeho 26 let. No, podle všeho. I podle rodného listu je mi 26. Ano, ale jako nevypadáš na to, že jo? Mm. Třeba ve vyprávě jsi hrála tu Milenu a tam si jako postupem těch let stárla, ale právě na konci nějakých těch posledních dílech tam ti mělo být, já nevím, pade. Pěta pade. A vypadala si tam maximálně na 30, víc bych ti tam nehádal, jako. Tohle stárnutí v tom vyprávě bylo zajímavý, jako. Co ty si o tom myslíš? Jako, nechci nějak hanit vyprávy, já to mám rád. Za prvý to byla první zkušenost, kdy jsem hrála někoho ve svém věku, protože právě tím, že vypadám mladší, tak vždycky hraju jako třeba o 10, 12 let mladší holky. A tady jsem se najednou v jednom tu chvíli jsem se právě protla, že jsem hrála 26 letou. No a samozřejmě mi to nikdo nevěřil, no. A to těch 55, tak to už byl takový úlet, jako to, jako to byla ta šílená paruka, když si to řekneme upřímně, že jo. To bylo velice hezké. A Hanka Wagnerová měla zase druhou šílenou paruku, takže my jsme byli jako... Jste byli dobrá dvojka. My jsme byli, ano. My jsme připadali jako Iveta Bartošová, Lucka Bílá. Celý den jsme se vždycky na sebe nemohli dívat a pak jsme si sundali ty paroky a řekli jsme si, že jsi tak krásná. Já jsem ráda, že spolu sedíme. Jsem se bála, že se ke mně sedne nějaký ztracený případ. Ne. Hele. No? Jak to vypadá, když je někdo těhotnej? Hele, a na kolik let jedete? Tak ještě nevíme, ale doufáme, že na pár určitě. Co ty? Nechtěla by si pokračovat v rodinné tradici. Dej pokoj. Ale je to těžký, jako já nedokážu skoro zahrát jakoby přesvědčivě nějakou 26, i když mi ten věk je takovou jako vážnou a důležitou a jako rozumnou, natož zahrát 50 letou. Neříkám, že to je nějaký strašný věk, ale jako ten člověk vlastně není, jako, to prostě to bylo hrozně těžký, no. Takže si myslím, že se člověk chová úplně normálně, akorát je mu těch pade, no. Tak to jsem nedokázala moc zahrát, no. Pak teda na České televizi uvádíš dětský pořad, přesně jak se jmenuje? Jmenuje se Planeta, jo. A... Nazdar planetáci! Asi takhle, no. A to ti sedí? Tento formát? Jo, to mi sedí. To mi sedí, to je takový... Já jsem tam sama. Já jsem ve skutečnosti takový jako... Já jsem vlastně ráda, že jsem tam sama, já tam blbnu před kamerou. Ty jsi napsala vlastní muzikál. No. Krysy. Ano. O čem to je? Já jsem ho nenapsala sama, já jsem ho napsala se svým kamarádem Honzou Zemanem. Tu hudbu k tomu napsala moje tehdejší spolužečka Milátka Vaňkátová, protože my máme takovou hudební skupinu ještě. Tak jsme se rozhodli, že bychom chtěli jako ty písničky té hudební skupiny převíst na jeviště a udělat z toho muzikál, nebo muzikál je silný slovo, jo. To byl prostě takový jako příběh o hudební skupině, trapný, malý, takže něco jako o nás, a která se postaví gangsterům. A je tam nějaká love story a tak, no. A Krysy živí nejsou? Ne, Krysy se to jmenovalo podle jedné ústřední písničky, která byla o tom, že jako to město ovládají ty mafiáni a že všude lezou Krysy, takže my jsme tomu tak pracovně říkali pořád Krysy, Krysy, až jsme už nevymysleli nic jiného, no. Super. Pak si napsala další hru ještě. No ježiš, no to. A právě teď tady mám takový kvíz pro naše diváky. Jak se asi ta hra může jmenovat? Sirka to není. Takže jak se jmenuje? Jmenuje se Zápalka. Zápalka. Tak to je skoro stejný, že? Možná se to uhodli, možná ne. To je jedno. Takže co bys si řekla o této hře? O této hře bych řekla, že jsem si dovolila docela dost, protože jsem sama napsala celou hru a pak jsem ji i sama režírovala. Mm-hmm. A zjistila jsem, že to je strašně těžký režírovat. Jako opravdu hrozně těžký. Ta hra, my jsme ji strašně rádi zkoušeli, asi ve 13 lidech, hrozně to bylo jako hezký. A pak na to moc nechodili lidi a vlastně se to ani skoro nikomu moc jakoby nelíbilo. Tak jak jsem já čekala jako autorka, že jo, protože jsem prostě si připadala, že jako ta hra je o něčem a že všichni ti budou stejně nadšený jako já. Takže jako
to mělo takový neslavný konec, jo. Já do dneška říkám, že to je taková, jako, že jsem si to vyzkoušela, ale jako vlastně jsem ráda, že to moc lidí nevidělo, no, já nevím, no. Vyhořelo to, jo? Zápalka? Zápalka vyhořela. Vyhořela. Přesně, hezky jsi to řekl. Bohužel je to tak, no. Jaký jsou u tebe novinky? Máš nějaký nový film třeba teď, nebo nějaká něco v divadle novýho, na co by si mohla pozvat naše diváky? 11 leté. Teďka jsem točila vlastně o prázdninách seriál Neviditelní, který poběží na České televizi, myslím si tak za rok, a to je o vodnících. To mě bavilo moc, tam jsem hrála vodnici, která topí. Že oni ty vodníci jako v tom seriálu netopí a já jsem byla taková jako závislačka, že se toho topení nemůžu zbavit, tak to mě, ne jako topení, jo, ale jako toho topení. A na Fidlovačce teďka zkoušíme novou hru Až naprší a uschne, takovou konverzačku anglickou. Za 3 dny mám premiéru, takže kdo trošku ví, jak to probíhá v divadelním prostředí, tak zná, že 3 dny před premiérou je to prostě strašný a nervy na pochodu a člověk má pocit, že to nikdy tam si nestoupne na to jeviště a nezahraje to. Jak jsem říkala, hrajem tam tu babičku, kterou jdu teďka, až doděláme rozhovor hrát, tak to je krásný představení právě i pro rodiny s dětma. Není to teda jako dětský představení, je pro dospělý, ale chodí na něj i děti a hrozně se jim to líbí. A je to úžasný v tom, že člověk nemusí číst tu klasiku, když to je moc hezká kniha, ale může se na to podívat na jevišti živý postavy a pochopit to, čem ten příběh je, a tak, to, tak na to bych pozvala určitě, no. Nějaký poselství divákům, co tohle uvidí? Takže milí diváci generace Y, například Jarek Nohavica začal hrát na kytaru až v 15 letech a vidíte, jaký dneska skvělý kytarista. A já jsem třeba zjistila až ve 13 letech, co chci dělat, takže se tím vůbec netrapte a zjistěte to třeba právě dneska a hlavně dělejte, co vás baví, no. Tak jo, super. Tak tohle je konec dnešního dílu s Marií Doleželovou. Já se s tobou rozloučím. Díky. Já taky a čau.